Čau, lidičky, dneska vás vítám u nového videa. Kde si ukážeme, co je v mém baráku. Ano, co je v mém baráku. Jde to pryč. Dobré, takže vezmu tohle. Hello. Takže teď vám ukážu, co je v mém baráku. Mám takovou skříň. Co to mám udělat? Je to takovou skříňu, pytlík, tak vidíte, nahoře něco. Pak tady mám něco hustýho a to je PlayStation 4, tak vám to rovnou uvěřím. Počkejte, vidíte, ovláče, sluchátka, takové bedničky, takové. Férko, takové jako virtuální prostě realitní brýle. Čumíte? Tak, takovou. Tu gaučík, normálně klasicky. Prostě klasicky byt. Pak tam mám ještě nohoce, druhé parto. Patrovo, tam mám kotelnu. Jídlo. Ano. Tady mám chlasty. Dobré. Tady mám něco schovaný. Je to něco, co ty ne. Nic tam není. Co bych vám ještě mohl to ukázat? Pak tady mám. Věcičku, vidíte, mám tanky, tam to nějak vyrobil, já tady mám žrádlo, tady tady mám plasteliny, hodně plasteliny, rozbitý dinosaurus, vyhraná čokoláda, karty, Joker, tak a jdeme se přemístit. Nahoru, ne, tam se mi nechce, tam je můj kámoš, který zrovna taky natačí video. Ano! Tak se mi možná mohl ukázat. Jo. Jdi pryč. Mám tady krabice. Tady jsem tu krabice mal, takovou. No a tyhle tanky, to jsou elektrické tanky. Vidíte je? Jestli ne, tak mi napište nějaký do komentářů. Vidíte takové tanky, prostě klasik. Tak to mám hru, teď to asi nevidíte, ale teď to vidíte. To stará hra, no dobré, nová, už dlouho nehraju. To hra Catan. Tam jsem mi dlouho nahrál. Jsou moje papučky, blbiny. No a pro tady tu video by to mohlo být všechno. Určitě zanechte like, komentáře mi nějaké napište. Nezanechte si odběr a zvoneček. A u dalšího videa, čau lidi!